bezpečnostní výbavu jezdkyně. O, Andrzej, dla ciebie. Obecny, obecny. Vole, nenosmi to jsem, já to chci dělat své. Ale tak pokolikát jsi na přejížděce. No ale vypadá to, že jsi se ještě neprobudil. A ještě spojen. A nejlépe s vizitkou vedle. Ty krávo, Tak řeknu, Dobře, že by nebylo. Nachcanej normálně. Jo, nesvětej. Právě, že tě ho netáhne. Ty vole, nevím, co to je, ale dej mi taky fouknout, ty vole.